Takže já k dnešnímu dni mám na to, pozor, 56 788 km. To znamená, že já k dnešnímu dni mám na to na motorce za letošní sezónu 5000 km. Jak se na tom ty, kámo? Koukal jsem na tvůj YouTube kanál, zatím jsem žádnou odezvu neviděl, akorát tu první. Já se taky koukej ozvat.